tady byl s váma na place, ale on má nějaký takový zásadní vady trošku, jako jak jste naznačil, nebo nějaký takový? Má, no, protože v dětství se svojí sestrou... No to jste začal nebezpečně. Pohodlně se posaďte, protože tohle bude dlouhý. Ne, to zkrátíme, to jsme tak dlouho. Takže sestra byla mladší nebo starší? Starší, o 7 let. Ještě horší. A se sestrou si prožili spoustu náročných věcí situací. V životě, situací, které je nějakým způsobem formovali. A my jsme v nějaké fázi, v tom seriálu, v nějaké fázi jeho života, který už je dost formovaný a on má velmi, velmi černý myšlenky. Má takový svůj kodex, proto ta víra ho drží vlastně, aby nesešel z nějaký cesty, do kterého nutí to mládí. To nutkání vlastně, ty reminiscence nějaký, jo. Je to trochu takový Dexter, jestli znáte ten seriál. Uh-huh. To byl taky takový trošku pošáhanej chlapík, který chtěl vraždit zase. Jo. Ale jeho otec ho naučil kodexem. A vy s tou vraždou se hodně zaobíráte, že? malinko, tak no, to... No ne, tak ne. Tohle to na jednu stranu může být zajímavý, na druhou stranu... Když je to takový rozpor na té osobnosti, jo, tak to vlastně bude záležet hodně na vás, jak to vyjádříte. Ano, a musím říct, že tohle je jedna z nejzajímavějších postav, kterou jsem zatím točil. Právě díky tomu backgroundu, který ta postava má. No ale vy tam máte partnerku nějakou, ne? Ano, Markétu Plánkovou, ano. Markétu, jo. To je právě ta má sestra. A pořád je to jako sestra, jo? Sestra, ano. Jo. A je to jako sestra, jako sestra, jako sestra. Ne? Jako sestra. Jako je bratr a sestra, tak ona jako neproměňuje se ten vztah nějak, nebo? Nijak, on miluje jako sestru a tak se o ní stará. Jo. No já myslím, že jo. No tak kdo by byl podezřelej? Kdo jiný než farář? No to je to o farářovi, jak musí být podezřelej on. No ono to není jenom o farářovi, ale, no. Ale samozřejmě tam víc postav. No a z toho náboženského světa je tam teda ten farář a kostel případně a pak ještě něco jako? Ne. Ne, ne. Ne, ne, ne. A pak je tam jako, a to je někde na vesnici? Jak? To je na vesnici, ano. Za Prahou, v Záhřebu. Aha. A jinak vlastně celý příběh se odehrává v Praze, v takové korporátní, řekněme, sféře. Korporátní. Mm-hmm. A taková vložka, že přijde farář s kytarou, rozespívá se. No já většinou jsem jezdil s kolečkem, plným listí a různých kytek, co jsem tam natrhal a uklízím vlastně celý seriál a uklízím kolem kostela. Jo takhle, to jste dělal. No, proto jako jsem říkal, že právě tohle bylo hodobožový, co jsme viděli, ale já jinak tam běhám celou dobu v pracovním. Aha, no ne, ale pak jsou takový ty, že najednou nám ukážou toho faráře zajímavě, najednou se rozespívá s kytarou, nebo tak to tam není? To tam není. Ne, ne, ne. Ne. A varhany? To ano. To jo. Jsem hrál na varhany. Hrál se na varhany? Jako, samozřejmě. No to je jasný, no. Ale... Jak je to jasný? No protože na starý byste si musel k tomu ještě šlapat. No ale to je teda tak těžký. No, to já jsem zkoušel, oni fungovali v těch své myslích. To se tvarám já, vy už vůbec ne. A nebo vám musí někdo šlapat? To byly ty úplně původní, že šlapal za rohem. Ale já si to nedovedu představit, jak někdo, jako stačí přece pedál u klavíru, a teď jich tam je jako 20, že jo? No ale ten pedál jenom prodlužuje to, než to vy tady musíte těma měchama dodávat vzduch do těch varhán. No právě, proto o tom mluvím. No. Ano. To je, a ještě máte tři ty klávesnice, že jo? Tady byly dvě, ano. Jste měli nějaký menší varhán? Nějaký menší, jo. No. Se šetřilo hodně, ne? Já jsem nechtěl tak vysoko, abych jel na tři, jako. Se hodně šetřilo, malý varhánky a jedna velká zpovědnice pořád. A uděláte s tím tolik muziky. A nebude půlka seriálu za Mřížkou takhle jako pořád? Nebude. A tam se vždycky mluví takovým temným hlasem za tou zpovědnicí, ono, že to dostane takovej trošku strašný. No, má to takový klid zvláštní, ono vůbec v tom kostele jako... A bylo teda zajímavé, že když jsme točili, vždycky, když jsme přišli ke kostelu a točili jsme přímo scénu, co je u kostela, tak začalo svítit sluníčko. Vždycky. Opravdu celou dobu, co jsme tam byli 14 dní, tak přijeli jsme ráno, byla zima šílená, pod mrakem, nic. Prosím vás, a kde to je ten kostel, a tam zkusím zajet někdy? Ve své Myslicích. Ve své Myslicích. To tak 30 minut od Prahy. No, tak byste to brali jako takový boží znamení, že tohle se má. Že se ten seriál má natočit, ano. No tak natočit. Že nás tam jako pouští. Jo, že to jako je dobrý. No tak je to určitě zajímavý tady v tom spektru těch rolí, který jste dělal. Ano. Protože vy jste hrál v pohádce nedávno zase nějaký, že jo? Ano. Princezna zakletá v čase, to asi myslíte. Já v tom nemám tak dobrý přehled. Jak to? Víte, že jsem hrál prince, ale... No ne, tak to vím, tak podívejte, tady diváci milují pohádky v Česku, že? To je pohádková země. Ale já zrovna nejsem ten, co na ty pohádky tak je, už odmala. Mm-hmm. Já měl pohádkový dětství, takže jsem pohádky nepotřeboval. Jasně. No. Ne, ale všim jsem si, že a zpíváte tam, že je to takový ten... No, zpívá se, Eliška Ksenková tam zpívá. No, vy taky ne. No, malinko, ale není to jako pohádka s písněmi, to ne.
A já jsem koukal, že jste si vyrazili do světa. Že? To jsme si vyrazili, ano, do Chorvatska. A krásný? Skvělý to bylo, naprosto. My jsme projeli přes Split, Omiš, Šibeník a skončili jsme v Dubrovníku dole. Mm-hmm. Asi budou fotky. Nádherný. Asi jo. Tak schválně. Vždycky, když to vyjede, bývají fotky. Je to tam. Jo, tohle je zrovna ano. To je canyoning v Omiši. To je nádherná věc. Co vás to vypadá, že mluvíte nějakým esperantem? Canyoning. V Omiši? Jako canyon. Jsme v canyonu. Ano, to vidím. Canyoning to je průlez. Tím canyonem trvá to asi 4 hodiny. Ano. A tady podle smajlíků můžete vidět, jak moc mě to bavilo, že jsem to potřeboval. Dva smajlíky jsou hodně. Dva smajlíky jsou super, ano. Jo. No, vím to, co tam je všechno napsáno. Já jich tam nasázím vždycky plno. Jo. No. Tak ale, musíš si šetřit zase. Ne, ale tak jako jste si takhle vyrazili, jo. Ano, ano, ano. No a co ještě? Kam ještě jsme vyrazili? Ne, co ještě je takový štěstíčko? Ty jste se dneska na štěstíčko zaměřil takhle. No tak já, člověk, když to nemá, to chce slyšet. No ne, tak je to, tak ten humor je asi nejhlavnější. To máte pravdu. Na humoru stojí vztahy. To, že si rozumíme. No, že si rozumíte, tak to v tom humoru je vždycky klíčový. A je něco, kde si trošinku malinko tak jako úplně nerozumíte. Jenom mírně tak trošinku. No, já bych řekl, že... Takový, že se tam malinko, a to se potom to... No tak malinko, ale malinko, spíš, no. Spíš dobrý. Ne, ne, to je dobrý, ale tam někde... Tam... Fousek takovej. Tak to já myslím, že musí být v každém vztahu. Ne, to jo, to... ale proto se ptám, co to je v každém vztahu. No to já vám teď nevydefinuju, co to je. No tak si vzpomenete, ne? To já, já to vždycky, když se mě někdo zeptá, já to zapomenu. No ne, se, ale ne, tak já myslím, taková ta, kde víte, že tohle je taková citlivá oblast, je to trošku tam jako, není úplně tak, nemůžete. Tak to, takhle, my to takhle nemáme, jako že bych věděl, že tohle je oblast, u který jako, ne oblast, no tam nemůžu nějaká... zabrousit, jako, ale to tak vyvstane z nějaký situace, kde... No stane, no to je jasný, no, no. No tak když jdete botách do postele, tak třeba vám řekne, tak to je ta situace, no, zrovna, že vám no. Řekne, to nemám ráda. Tak. No. A jsem říkal, a teď jsme koukali na americký film a tam ti to nevadilo. No, no. Tam lezou botek do postele furt. No, ale ne, tak já jsem myslel, jestli máte takový, někdy právě ta dvojice si to tak jako pojme, jako taky součást zábavy, že jsou věci, které si tak... Štengrujou. No, že se tak neschodnou, ale je to zábava vlastně, no. No tak to by mě tak zajímalo. Tak... Já to mám obráceně. Já jsem vždycky takový skoprnělej před tím. To je třeba zajímavý, že myslím, že spousta herců to takhle má, že když je jako před foťákem sám za sebe, tak najednou ty ruce vůbec nevědí. Mně přijde, že tohle je přirozený a sedím tam takhle a on říká, co děláš tou rukou furt. Ale podívejme, já nevím, vy máte jako... i takovýhle střety přitom, jo? Tak podívejme, to je krizová situace. No ale mně to přijde jako najednou se tak... Posadím do nějaký pózy a ne, to mě zajímalo, jste tady zatloukal do teďka a ono je vidět, že vlastně to focení je krizový teda. Ne, zas tak krizový to není. No zas tak ne, no ale tak když dobře fotíte a dlouho fotíte, tak je to dobrý, ale nedej bože, když má silný absťák, že jo, tak... No, to, a to, asi potom... má, to má asi mezi těma jednotlivýma foceníma, když má nějaký... Prostoj tak potřeba, abyste jí fotil, ne? Ne, ale tak jsou nějaké situace, třeba když jsme byli v tom Chorvatsku, tak jsme byli na západu slunci v Dubrovníku, nádherným. Ano. Tam jsme 2,5 hodiny, to jsem teda ještě nezažil, jsme 2,5 hodiny jenom seděli a koukali na ten západ slunce. Takhle, vy jste nezažil nádherný. Někdy západ slunce předtím? Co, prosím? Západ slunce jste předtím nezažil? Takhle nádherný ne. No, jako to místo bylo. Mm-hmm. Tam jste viděl úplně všechno, celou tu starou pevnost a takhle daleko všechno. Bylo nádherný, opravdu. Máte to vyfocený? No a to právě máme vyfocený a tam se to povedlo zázračně. No ne, vy jste oba fotili ten západ, ne? Nebo taky. Jste fotili v tom západu slunce? Jsme si fotili spolu. Aha. A pak takhle. Čili vy hodně fotíte vlastně? No ne, no tak to je i spojený s těma sociálníma sítěma. Že? No a ty sociální sítě, tam máte na to nějaký recept, jak se spolu domlouváte, nebo vy si tam můžete dát, co chcete? Ano, každý z nás si tam dává, co chce. Co chce? A ten druhý se na to podívá a řekne bezva. Vy myslíte, jako když tam dáme něco spolu třeba? Ne, že vy si tam něco dáte třeba a ona si dá něco na svoje a ona se pak podívá, co jste si tam dal vy. No, třeba. No, a řekne bezva. Řekne bezva, nebo a někdy super. Třeba neřekne jako tohle? Ne, to ne. To neřekne? Je tam nějaká úcta k tomu, jo. Jak se to každý vede. A vy taky to máte k ní? Ano. Jo. Jak vy jste spolu dlouho? No, necelý 2 roky. No, tak to jo, to jo. No. Takže tam už jsme se naučili, že ty sociální sítě máme každý svoje. No dobře, a zároveň se to malinko propojuje. Malinko, no. A vy tam klidně dáte její fotku na svou síť? Samotnou jsem tam, myslím, že ji nikdy nedal, ne? Proč ne? No jenom spolu, když jsme někde, tak to tam dám.
No ne, ale její fotku, když si někde vyfotíte, no tak si tam můžete dát na svou síť, ne? No to můžu, no. To můžu. A ona vás taky, ne? Taky může, ano. Se pak podívám večer, kolik vás tam dala. Ale nemáme žádnou smlouvu o tom, kolik kdo tam fotek musí dávat. Ne, tak na to ne, tak ona je dneska ta moderní doba, tak mladí lidi si dělají smlouvy dopředu, že jo, ale že by si dělali smlouvu na vztah, to by bylo na vztah, absurdní. To by bylo divný. Ne, ale tak mě to tak jenom zajímalo, protože ona tím, že focení je její profese vlastně, že jo. No tak k tomu může mít trošku jaksi deformovaný vztah tou profesí a na vás to může nějaký dopad. Ona je míň, jo? Míň. Ona je jako pragmatičtější, jako bych řekl. Řekl bych. Jo, aha. Ale a tak o tom to je, že se takhle ne, vyplňuje. To je jasný, ne, to se přitahuje. A peníze, jak to máte s penězma? Ne, ne, myslím ty vztahy, jako někdy ty lidi, někdo je víc na penízky, někdo míň, nebo někdo, někdy mají společně, někdy zvlášť. Máte společně peníze? Ne, já se ptám jenom. Co je na tom? Vy jste z toho nějaké vytřeštěné? Ne, mě to úplně překvapilo, tahle otázka. Proč? Co penízky, jak jste na tom s penízky? Já dobře. No, dobře. No. Tak my taky dobře, my taky dobře. No my máme taky každý svoje a když je nouze, jak společně. Tak to spojíte, tak to my máme no. Úplně stejný. Jo? Každý svoje a když je nouze. No, ale u nás já jsem takový racionální a Ivanka nevnímá ty peníze tak racionálně. Ona si plete číselný řády a tak. Takže tam máme někdy hádku o nuli jenom. Aha, jo. Ale hádka o nuli je hádka o nic. No o nic. Právě. Nula sem. Jo, koruna, tisícovka je jedno. No. A jak to máte vy? My to máme v pohodě, ale moc tohle téma moc jako nějak. To není téma, peníze nejsou téma. No ne, no tak... Tak nějak žijeme prostě. Jo, nějak, dobrý, nějak, jako nějak. Máš něco u sebe, no já taky, nebo tak, jo? No. Zaplať to, nebo zaplatíme to, nebo já to zaplatím. No tak různě na situaci záleží. Na situaci. A stalo se někdy, že jeden neměl? Že jsme neměli ani jeden? Nebo jeden, ne, jenom jeden. Jo, že jeden z toho páru neměl? Ne, jeden z vás neměl. Peníze? No. To se stalo, no. Jo, no tak. Se člověk nevybere třeba, nebo no, no. No, nechá peněženku doma, to se taky když si ani stává. Vybrat nemůže, protože ví, že tam nic není. Ano, ano. Takže nemá peníze a nemusí je vybírat, protože kde nic není, tam ani smrt nebere, že? Ne, ne, ale ono to tak zkouší někdy tu dvojici, když ten jeden nemá, no. Tak to vy nemáte zatím tuhletu. Díky bohu zatím. Díky bohu, no tak snad vám to, snad vás to nepotká, no. Na co bejvá teda... Tady zádrhel, protože u nás to je, že jo, se rozvádějí a pak se rozhoduje o péči o dítě, ne? Tak a u nás vlastně jakýkoliv rozvod je bitva na zeleném poli, a kdy může se stát úplně všechno. Ano. Že jo, každý u nás jsou spory sporné. A je to někde jinak? No je to někde jinak, protože jsou státy velmi úspěšné, jako třeba Kanada, Austrálie, Británie, které mají zákon rozvodu. No. A ten zákon jasně říká, co se stane, když se dva rozcházejí, což u nás není. Jako dopředu? Dopředu. Aha. To znamená, že se smíš odstěhovat maximálně 10 kilometrů bez povolení soudu a tak dále. To prostě úplně jasně daný, víte, co se stane. Ale aha. Když jdete tady nebo před rozvodem s advokátem, tak on vám řekne, hele, neboj se, já ti to vyhraju. A navíc je navrhovatel a odpůrce, takže je to vlastně jako sporný. Jo, to není dobrý, že jo, ta terminologie, úplně... navrhovatel a odpůrce. No. Odpůrce zní hnusnější než navrhovatel. Jo, to jednoznačně vždycky je lepší být navrhovatel. Navrhovatel, no to každopádně. Takže vždycky je taková soudíš jako rodičů. Jste odporný jako odpůrce. No a takže vlastně teďko je to závisí na tom rozhodnutí, který má široký spektrum všech možných rozhodnutí. Všech možných aspektů a dokonce se ukazuje, že čím máte hlasitější advokát, tím je větší pravděpodobnost, že si to prostě prosadí. Jo. To jsou takový jako zákulisní věci, kdy některý soudce vám řekne, já si radši jako řeknu tady tomu advokátovi nebo mu vyhovím jenom proto, aby mi dal pokoj. Abych měl pokoj, jo. Protože je takový agresivní. Jo. No a pak je další věc, ty, to je zajímavé, ale logický, jo, co říkáte. No, ale tak pak mě zajímalo, vy jste říkal, že, nebo vy jste byl rok v Norsku a tam jste s tím měl taky nějaké zkušenosti a tam zmiňujete, že tam ta péče otců o děti je na jiný úrovni než třeba u nás. I když s tím Norskem, Norové jsou s těma dětma divný teda.
A to je úhel pohledu, samozřejmě strašíme Norskem, protože má jakýsi sociální útok. Ne, já myslím tu naši aféru tady s tou paní. Jo, to s paní, no tak to je přesně vyplývá z toho, že péče o děti tam je stanovená na základě nějakých zákonů a principů. A posuzuje se skutečně, co je pro děti bezpečnější. A v téhle konkrétní situaci prostě ten OSPOD, norský OSPOD, jako vyhodnotil, že to je pro děti bezpečnější, když zůstane u nějakých tam pěstounů, jo, než samotná matka. Jo. No. No to tady radši nebudeme pitvat, ale jinak vy říkáte, že tam ta péče o děti třeba otců je samozřejmější? Je to běžnější, prostě, že se oba dva starají, ten systém je vlastně jako rodině, té tradiční rodině nepřející, protože ta mateřská je tam relativně krátká, 3 až 6 měsíců úplně maximálně, pak prostě oba dva rodiče vykopne do práce a to dítě nějaký svým podpoří, aby mohlo s matkou, s otcem chodit prostě do práce. No a pak jsou. Jedna finta je, že někdy se použije argument na muže, že se pokusil zneužívat dceru. Výborně, to je úplně nejčastější argument. Čeho? Nicméně na druhou stranu jsou zase výzkumy, které ukazují, jestliže strávíte se svojí dcerou nebo synem a rané dětství, to znamená prvních několik měsíců, tak ty imunitní systémy se nastavějí tak, že se vzájemně prostě nepřitahujete. Ano. Takže a takový jako poměrně úspěšný argument, že on ho jako zneužívá nebo mu šahá, kam nemá šahat, tak to se ukazuje, že se děje jako v setinách procent. Ale použije se to jako bojový prvek? Samozřejmě. Jsou ženy, které během rozvodu na svého manžela podají třeba 27 trestních oznámení. A vás si zvou k soudu takhle na to někdy? Já už jsem teoretik, jsem to dělal hodně dlouho, protože to je jako mimořádně náročná profese, tak už jsem jako z lehce zpovzdálý a se zabývám tou teorií, metodikou. No a tak co byste jak si dal takový doporučení? Je jasný, že dobrý vztahy. Ty lidi často nejsou schopni mít dobrý vztahy. No, nejsou. Proto válčej, ale ta dobrá zpráva je, že prostě většina těch partnerů má vztahy dobrý. A ten vrcholek ledovce, co řešíme, což jsou ty zabednění rodiče, kteří vedou válku prostřednictvím dětí, těch je skutečně menšina. Jo. Mm-hmm. A vy máte děti? Já mám děti. Jo, kolik? A to vždycky musím spočítat. Jo, chápu. Vemte si čas, kolik potřebujete. Aktuálně, ne, to je v pohodě. Aktuálně 3. 3, jo. A z kolika manželství? A v jednom. V jednom? A to, což je hodně taky netradiční, no. No, abyste neuvíznul v minulosti. No, jako, zatím jo. Planetárně jako je to teda špatný. A pod průměrem. Ne, ale myslím, jako z hlediska ekologie, to no, není samozřejmě nic, co byste měl říkat nahlas. Uberte aspoň jedno dítě. Zaneřádil jsem planetu. Bo oni říkají, že maximálně 2 by měly být. Jasně, ano, jsem za to náležitě trestán. No. Protože je paradoxní, že čím máte víc dětí, tím vás stát a kdokoliv potrestá, protože když jdete třeba s dětma do kina, tak máte rodinnou stupenku, která je 2+2. No, to je ono, chráníme planetu. No samozřejmě, ten třetí už zaplatí za dospěláka, že? No, bodej. No a máte dobrý vztahy s paní? Jo, já si myslím. No, tak nejistě jste začal, no. Zhodnotit by to měla ona, já myslím, že jo. Jo. No ne, ale tak ono to vždycky se říká pod svícnem tma, to znáte? Jo, to znám velice dobře. No, takže ty děti u vás se můžou spolehnout na dobrý vztahy a... Nebo jako minimálně. Takový. No oni se taky lidi už neženě a tak, že jo. Tak, to je jako další problém, že děti vznikají ve vztazích, kde ty lidi nejsou svázáni. Vlastně můžou od sebe jednodušeji co dejít. Je to jednodušší, než když se vezmete. Pak řešíte spoustu právních já věcí. Já vím, no tak jo, oni, to... No, to... oni se dřív brali taky právě proto, že chtěli naopak spolu něco získat, buď jeden nebo druhý, nebo to byla součást toho obchodního dojednání, že tím sňatkem jaksi se nějaký majetek spojí nebo vznikne, že jo. No to je ten účel té tradiční rodiny, no, že přichází se státem a ve chvíli, kdy lidi žili spolu a sbírali nějaký bobule, nikdo nic nevlastnil, tak ty děti byly celý tlupy. Prostě možná ani nikdy nevěděli, kdo je jejich matka. Ano. Ale ve chvíli, kdy vznikl stát a chtěli jsme si předávat ty majetky, že už jsme měli nějakou sýpku, tak jsme teda utvořili tradiční rodinu, jejíž hlavním cílem bylo to, že dětem předáme nějaký majetek. No jo, no tak to... Takže asi vy taky svému synovi předáte nějaký majetek. Ne, já se vracím k té tlupě. Jako já chci úplně, jako ženy chtějí přírodně rodit, tak já myslím, že by se mělo přírodně dědit.
Jo? To znamená, vnuši máš pozdrav ode mě a tam napsat měj se pěkně. Já myslím, že nejlepší dědictví je žádný dědictví. No, to je absolutní pravda. A protože my jsme velká rodina, která jsme zdědila nic a naše vztahy jsou železný úplně. To je... Tam nebylo, co by to narušilo. To je paráda. A tam je totiž pak ještě emoční problém, že jo, u toho dědictví. Tam nejde jenom o ten hmotný, ale ještě emoční. Jasně. Takže tam je to těžký. Prosím vás, a letíte do Číny? Ráda bych, ale myslím, že to nejde. Říkali z Arles produkce, protože to je jako kdyby mezinárodní festival z Arles, který je tam napojený na Čínu, Taipei, ale říkali, že oni taky neletí. Takže asi že nepouští je tam zatím, jo. Prej ne. Prosím vás, a co si myslíte, my jsme tady trošku probírali tam s Markem, když se partneři fotějí takhle? Já myslím, že ten můj manžel to má tak podobně, jak vy jste to tady diskutovali, že taky občas musí ty fotky. Taky? Taky já taky z toho není úplně moc nadšený, no, ale zase je šikovný. Ty taky určitě. No. Pane doktore, fotíte taky? Taky fotím. Jo? No jasně. Co no. Fotíte? Tak co mě zrovna napadne? Jo, vezmete foťák a šlehnete to. Prostě nejsi šlehnu a ono z toho vždycky něco vyjde. No, ale na druhou stranu, tam je tolik lidí v Americe, že tolik jich fotí, že dosáhnout tam úspěchu je ohromný zázrak. I v tomto oboru bych řekl dvakrát. Dneska, kdy všichni fotějí pořád, jako to způsobili mobily, že všichni fotějí všude všechno, tak co si myslíte, že bylo to hlavní, co, jako to, že se ty fotky líbí, je z toho patrný, ale když si to tak vezmete zpětně, co si myslíte, že bylo to hlavní? Že to má zatím příběh, že tam je ten můj osobní příběh toho, že ta série Young American byla o tom napojit se a navázat se na tu komunitu a ty mladí lidi v Americe, protože já, když jsem tam přišla, tak jsem neznala vůbec nikoho a najednou na té výstavě bylo přes 300 portrétů mladých lidí, které já jsem za ty roky nafotila, a že to má ten příběh toho člověka, který odejde někam jinam a jde se tam za svým snem tam. A potom to stejný, když jsem se vrátila zpátky do Čech, tak ono to vlastně, ten životní příběh se tam tak ano, nějak neustále prolíná a má to pak hlubší význam, než jenom nějaký a je to obrázky. Taky kontext té fotografie s vědomím toho příběhu, to hraje někdy velkou roli. To je stejný jako u válečných fotografií se ví, že ty jaksi faktografické fotografie nějakých výstřelů nejsou nic, tam rodina a znáte její příběh. Tak ta fotografie je daleko poutavější a ta výpověď o té věci, události je daleko silnější. No ale ta New York, jako těžko bychom asi dali místo, kde ta soutěž je větší, ne? Proto je to tam dobrý. Proto ale je dobrý, krásný, že to tam jde. New York, že jo? Já to tam mám moc ráda, je to můj nový domov. Určitě. No, váš nový domov. No a tak teď, když už máte zelenou kartu, tak už můžete občas domů, ne? No, teď mi vypršela v říjnu. Teď vám vypršela v říjnu? No, oni mi ji dali jenom na 2 roky, ale já půjdu znova na nějaký pohovor a doufám, že mi ji dají na 10 let. No teď vám ji dají, už tam ukážete tohle, hele, tak vám ji dají. A dívala jste se, jestli není v tom? Právě mám peněžence, ale má tam konečné datum, no. No, ale na, pro rodinu to taky muselo být zajímavý, když tak dlouho vás neviděli, ne? No. Přestože jste komunikovat mohli, ne, jako telefonovat a tak dále. Jo, to jo, to jo. A oni přijeli na svatbu do Ameriky, když jsem se tam vdávala. A když jste se vdávala? 2017, na Vánoce. 2017? No. Jo. A váš manžel je Američan? Ano. Jo. Ten se mnou dělal tu knížku a kurátoruje se mnou výstavy, my tak spolu hodně pracujeme. A je tady někde jeho fotka? To ne, tam ne. Ježíš, ne, jo. Jak to? On se nerad fotí. No dobře, ale tak zaslouží si to, aby tam byl. Ne? On se nerad fotí. Ale no, tak nerad se ho vyfotím, když spinká, dám to tam. To se malé. Nesmí takhle. Co? Musí mít člověk souhlas. No souhlas on zase v druhém spánku podepíše. No ale tak to je krutý, že tam není manžel, ne? Když s tím pomáhá. Nějakým dalším projektu. Bude, jo? Já myslím. A s čím on vám pomáhá? On je v té výstavě, co jede do Číny. On pomáhá. Do Číny pojede? No to asi ne, jenom na fotce. Jo takhle, aha. Jo, takže jeho první cesta na fotkách je do Číny. To Marles taky byl. No ale on vám pomáhá s čím? On je vlastně historik umění a učí na New Yorkské univerzitě. Tak je to takové krásné souznění to toho praktického a teoretického a my tak spolu tvoříme víceméně skoro všechny ty projekty. Jo, to je krásný, no. No, je, no. No, my to máme taky tak.
Já jsem ten teoretik umění. Ne, tak to je krásný, protože si to můžete taky spolu sdělovat a mít jaksi polemiku nad tou prací a tak dále, že jo. No a pandemii jsme strávili vybíráním fotek, které budou v té knížce a nebudou, takže bylo o zábavu postaráno. Postaráno, že jste jaksi ten čas nepromarnili. No.